Ahoj, vítám vás u dalšího videa, které se týká světových náboženství a dneska jdeme na dalšího mytologického tvora. Vlastně to budou dva tvorové. Jeden se jmenuje Bahamut a druhý se jmenuje Kujata. To jsou tedy takové, řekněme už, západní standardizované názvy. Tyhle ty dvě mytologické postavy, nebo legendární tvorové, se vyskytují i v jiných světových mytologiích, ale právě na té arabské je něco zajímavého a vlastně pochopíte docela dost věcí. Právě díky rozboru těchto dvou legendárních postav. Tak pravděpodobně víte, že každé náboženství, zvlášť ta stará, mají nějakou představu o tom, nejenom jak byl stvořen svět, té kosmogonie, ale i to, jak je svět rozvrstvený, jak vlastně vypadá vesmír. To, co dneska zkoumáme v realitě, tak oni si dřív vymýšleli. A tomu se říkalo kosmologie. No, každý svět má nějakou kosmologii, možná znáte takový ty Stereo Prečeta, prostě z moderní fantazie, kde celý svět, země, plocha vlastně je na čtyřech slonech a na obrovské želvě. To je koncept vzatý z východních filozofií. Ale v podstatě se s něčím podobným setkáme úplně všude. Většinou je někde ve vodách nějaký strašlivý červ, had, drak, no prostě něco takového. To je ten slavný biblický Leviatan, nebo třeba v severském náboženství je to zlovutný Jormungandr, nebo můžeme se podívat na strašlivého Vrtru, jo, to je zase indický, velice starý červ, drak, kterého musel Bůh Indra zabít. Můžeme se podívat na mezopotámskou Tiamat, prostě tuhle těch zrůd obrovitánských je spoustu. A vždycky reprezentovali základní vody vesmíru, vody chaosu, ze kterých teprve musí nějaká země být vystavěna. Tahle ta země dost často potom je spojena nebo asociována s nějakým zemským zvířetem. Jo, takže tam buď přicházejí ti sloni, nebo prostě jakýkoliv další zvířata, mohly by tam být kůň ve slovanské mytologii, mohlo by tam být prostě úplně cokoliv. Tohle je takzvaná zemská stvůra. No, v průběhu biblických let se tyhle ty dvě stvůry staly legendárními. Leviatan bylo slovo, které vlastně mohli starověcí Izraelité dát úplně jakékoliv mořské zrůdě. Mohl to být klidně žralok, mohl to být klidně i krokodýl, mohla to být obří oliheň, mohla to být možná i obří velryba. Jo, všechno tohle by oni mohli nazvat Leviatan, protože to bylo obří, děsivé a mohlo to reprezentovat právě tuto mořskou stvůru. A stejně tak vlastně jakákoliv strašlivá pozemská šelma byla nazvaná Behemoth. Takže to mohl být nějaký obrovitánský bík. Mohl to být prostě jakákoliv takováhle zemská šelma. Jo, když si vezmete těch behemotů, v průběhu historie je obrovitánské množství. A vlastně každá, může to být lév, může to být nosorožec, může to být hroch, může to být v podstatě cokoliv. A opět to slovo behemot také dávali lidé dřív prostě všelijakým stvůrám, které potkali. Mohl to být i medvěd. Jo, prostě obrovská pozemská šelma, která je mocnější než člověk, když jí střetnete jeden na jednoho. Tohle to jsou vlastně takové už konkrétní vývody. Jo? To, co lidé viděli v přírodě. Opět vidíte v celém tomhletom kurzu o arabské mytologii. A doufám, že i v dalších mých videích. Jak prosté setkávání pravěkých lidí se zvířaty vlastně vyvolávalo náboženský vztah a otisklo se do náboženskosti. Protože zvířata jsou opravdu, no dá se říct, jsem posvátná, a to v tom slova smyslu, že jsou živá, že jsou to prostě další živí tvorové na této planetě. No, pravěcí lidé to chápali trošku jiným způsobem a proto vlastně vidíme zvířecí pozůstatky nebo pozůstatky zvířecích kultů úplně ve všem. No, jak to je teďka v té arabské mytologii? Víte, že v západní je to jasný, je to prostě Leviatan, mořský červ, a nahoře je behemot. To nacházíme i v Novém zákoně, v Apokalypse. Šelma z moře a šelma ze země. Jo, to jsou dvě odlišné šelmy, které tam vlastně vystupují. Ta šelma ze země, ta vypadá jako beránek, ale mluví jako drak. Jo, to je ta strašlivá šelma. No, je tam prostě víc šelem, no, ještě když to tak vezmete. Ale na té pozemské šelmě vlastně jede babylonská nevěstka. To je na ní důležité. Jo, to je vlastně pozemská šelma je v moderní křesťanské teologii něco jako antikrist a babylonská děvka, která na něm jezdí.
kdežto mořská šelma, to je ten prazákladní teror, to je prostě ďábel jako takovej, to je prostě ten věčný chaos vnějšího vesmíru a nicoty. No v arabské mytologii došlo úplně k nějakému jako switchi, a nějaké přeměně a vlastně není úplně jasné, kde se to stalo. Prostě někde někdo z prvotních lidí, kteří přinesli znalost těch dvou mytologických tvorů do Arábie, si je prohodil, jakože jejich názvy. Nebo prostě existoval jenom obrázek jejich a dva názvy nebo něco takového. A oni prostě mají ty názvy opačně. Takže v arabské mytologii opravdu a hlavně i té islámské, v islámské kosmologii vlastně, která je trošku mytická, není úplně kanonická, to znamená, že ne všichni muslimové ji prostě považovali za 100%, ale v průběhu středověku islámského prostě byly představy o tom, jak vypadá svět. A vypadalo to tak, že nahoře je země koule, tu drží anděl, ten anděl stojí na rubínu, ten rubín je na zádech býka a ten bík stojí na obrovský rybě, nebo velrybě, která pluje vesmírem. Jo. Což je hodně, jakože, why? To by byla moje první otázka, druhý WTF a třetí nevím co, protože je to prostě neuvěřitelný koncept. No každopádně tomuhle prostě dřív lidi věřili. A je to, jako, vlastně zábavné, ale na druhou stranu ono to má být hlavně symbolické. Z toho důvodu je to vlastně vytvořeno, takže ono to má nějakou určitou platnost, když tak vezmete. Každopádně ty dvě, určitě jste si všimli těch dvou šelem, jo, je tam teda země, tam jsou lidi, anděle, rubín, jako rádoby bůh nebo něco, ale pak jsou tam vlastně ty dva další tvorové, bík, jediný dva zvířecí tvorové a ryba, nebo obří velryba. To už je koncept, který známe, to je to stejný vlastně, místo té velryby tam mohla být želva, jo, jako v tom tedy Prečetovi, a místo býka by tam mohly být čtyři sloni, nebo jeden slon, nebo dva nosorožci, nebo cokoliv. Dva nosorožci, to by se asi blbě neslo, i když kdo ví. Dva sloupy. Jenomže, jak už jsem říkal, došlo k tomu switchi. A Arabové vlastně říkají tomu mořskému tvorovi Bahamut. Což je úplně jasně ten behemot, který má být správně pozemská šelma. A tomu býkovi říkají kujata. Což si říkáte, to už možná není takový, ale ono to je z kujatan. Kujatan prostě vlastně je to leviatan. Jo, prostě taky původně, jenom je to přepsané opět tím, jak se nějaký název nesl do jiné řeči, tak změnili trošku písmenka, nebo je jinak vyslovovali, další národ to už zapsal zase podle svého. Takže vlastně oba ti tvorové tam existují, ale jsou úplně opační a prohození než v tradičně biblickém názvosloví. Ne, že by to vadilo, protože stejně jsou to imaginární tvorové a je to vlastně úplně fuk, jak se jmenuje, o to nejde. To není, že by jedno bylo správný, ale je to docela zábavný. Oni si toho z začátku muslimové nevšimli, když to začali používat. Později s postupem času řekli pak, no tak ty před náma to měli blbě, jakože ty biblisti, ze kterých oni to vlastně přitom čerpali. V dnešní době je to úplně jasný, že to prostě tam došlo k nějaký chybě, mistranslation v průběhu věku, a že to je prostě jenom chyba. Jo. Ale to si ne každý třeba pravověrný muslim vůbec může uvědomit. A je to docela zábavný fakt, který v islámu je docela často. Když se podíváte na moji sérii o koránské teologii, tak zjistíte, že je docela dost velký množství postav, o kterých Mohamed mluvil, proroci z Bible, tak on jim samozřejmě vymýšlel jiné příběhové linky nebo pozměnil ty příběhy. Ale někdy je doslova a do písmene vidět, že jenom dostal špatnou informaci o něčem. Nebo si ji blbě pochopil. A že úplně prostě ten příběh vlastně změnil na základě toho, že čerpal ze špatného zdroje. Podívejte se na tu moji sérii, je to tam zábavný. No, není to teda nic zvláštního, ono to vlastně není nic zvláštního ani v rámci křesťanské kultury, křesťanství vůči židovství. A vlastně ve vztahu jakéhokoliv náboženství vůči těm předchozím náboženstvím, po kterých přichází. Zvláště monoteizmy, který velice násilnou a radikální formou bojovali proti všem ostatním náboženstvím, na rozdíl od starých politeismů. Právě tyhle ty monoteizmy dost často některé věci úplně blbě pochopili nebo přijali a prostě pak s tím jeli dál. Dneska se to ukazuje a
co na to říct, no. Prostě máte najednou Bahamuta, strašlivou mořskou stvoru, když to nedává smysl, a býka. Ono to teda stejně nedává smysl. Co si z tohohle videa můžete odníst? Možná to, že si lidi dřív potřeli, když nevěděli, jak si vysvětlit, jak jako drží naše země koule v něčem, nebo jak to vůbec okolo vypadá. A neměli vědu, popřípadě vědce v té době upalovali, takže se o nich nic nedozvěděli. Tak jak si mohli představovat vesmír? No tak třeba takhle. Možná si říkáte, tak to už je lepší jako si představit, že jenom, nevím, cokoliv jiného než takovouhle kravinu. Přece není moc pravděpodobný, že by tam byl anděl, rubín a bík a ryba. No ale, prejo. Tak doufám, že se vám tohleto video arabské mytologie líbilo. Těším se na vás zase příště, určitě dejte like, sdílejte toto video a podívejte se na zbytek, pokud jste neviděli minulý díl. Tyjo, o čem pa byl? Jo, ten byl o strašlivým obřím červovi.